Já vůbec dětem nechci nějak předávat, že kouzlo Vánoc je v tom, že si napíšou dopis Ježíškovi a Ježíšek jim pak přinese to, co chtějí. Tenhle adventní kalendář, který jsem si ušila, atmosféru zimy, si můžete úplně klidně udělat z věcí, které nejsou přímo vánoční a dají se používat v průběhu celého roku. Takhle ty vyrobené samolepky vypadají. Ahoj, vítám vás u tohohle videa. Já se jmenuji Terka a tady na YouTube i na sociálních sítích se zabývám především šitím, minimalismem, udržitelným oblékáním a výtvarnou tvorbou. A dneska jsem si řekla, že bych vám chtěla natočit nějaké inspirativní video o tom, jakým způsobem prožívá advent někdo, kdo se snaží o minimalismus. Období Vánoc a adventu je podle mě pro strašně moc lidí doba, kdy strašně moc nakupují, protože to mají spojený s nějakou tradicí a s nějakou třeba chutí vyzdobit si domovy a tak. Možná máte pocit, třeba právě vlivem sociálních sítí, že když si teďka před Vánocema něco nekoupíte, tak o něco přicházíte. Prostě si neužijete ty Vánoce, když do toho obchoďáku nepůjdete. Podle mě je hrozně důležité se zamyslet a nějak si zhodnotit, jaké výhody a naopak jaké nevýhody vám právě ty nákupy nebo to, že si přinesete do domova novou věc, přinesou. Je mi úplně jasný, že když si koupíte nějakou novou věc, tak z toho máte radost. Prostě vás to potěší a říkáte se, že si díky tomu užíváte ty Vánoce víc. Ale zkuste se zamyslet i nad tím, jaké nevýhody vám to přinese. Jestli třeba právě tuhle chvilkovou radost nevystřídá potom potřeba se té věci zbavit, protože se vám třeba domů vůbec nevejde. A moc dobře víme, že v dnešní době je strašně jednoduché koupit si novou věc, protože seženete skoro všechno a hrozně levně. Ale je hrozně těžký se tady těch věcí zbavovat. Zvlášť když to jsou věci, které jsou levné a nekvalitní. Vzpomeňte si, i když jste chtěli takovouhle věc třeba prodat na Vinted a prostě se vám to nedařilo, protože byl takový přetlak, že o to prostě už nikdo nemá zájem. Já si myslím, že vlastně hrozně často důvodem tady těch vánočních nákupů je nějaká touha ten samotný nákup si užít. Jakožto nějaký zážitek, který máme s Vánocemi spojený. Pokud to takhle máte, tak vám chci dát nějaký tipy, jak můžete si zážitek vánoční užít, ale zároveň si nepřinášet domů zbytečný nový věci. Já sama mám taky hrozně ráda užít si takovou tu vánoční atmosféru města. A proto třeba místo těch nákupáků chodím ráda na vánoční trhy. Tam se prostě projdeme, koupíme si třeba jenom svařák a prostě si užijeme jenom tu atmosféru. Vánoční zážitek může být třeba i nějaký vánoční koncert nebo nějaký vánoční výlet. Druhým nejčastějším důvodem, proč tady ty vánoční nákupy děláme, je podle mě to, že chceme prostě mít něco novýho. Tady se zkuste zamyslet nad tím, jestli novou výzdobu nemůžete získat jiným způsobem, než tím, že si koupíte nový dekorace. Já jsem se rozhodla, že právě tady ty nákupy dekorací vůbec nebudu dělat. Mám několik věcí, které mám ráda a točím je vlastně každý Vánoce. Ale taky mám někdy chuť prostě si vytvořit něco novýho nebo mít to doma ozdobený prostě jinak. A proto si hodně dekorací vyrábím. Vždycky najdete v přírodě nebo i třeba u vás ve skříni nějaké materiály, ze kterých se dá něco hezkého vyrobit. My, když jsme byli malí, tak jsme si třeba takhle každý rok vyráběli z papíru sněhové vločky. My je máme už tady na oknech, já vám to potom ukážu. Atmosféru Vánoc vám může udělat třeba i jenom pověšený melín nad dveřmi anebo nějaká větvička z lesa. Ještě bych ráda něco řekla k těm nákupům. Já osobně jsem úplně přestala dělat nákupy takových těch přímo vánočních věcí. Třeba trička, kde máte přímo vánoční stromeček, nebo nějaké dekorační polštářky, kde máte sněhové vločky a tak dál. Mně to přijde jako úplně zbytečný, protože atmosféru Vánoc nebo atmosféru zimy si můžete úplně klidně udělat z věcí, které nejsou přímo vánoční a dají se používat v průběhu celého roku. Já mám třeba s Vánocema prostě spojenou kombinaci barev zelená a červená. Takže vždycky, když si chci udělat prostě vánoční atmosféru, tak si vytáhnu červenou deku, červený povlak na dekorační polštářek.
Nebo právě červené a zelené oblečení. Ještě k těm dekoracím chci říct, že úplně krásně vypadá, když máte vánoční stromeček ozdobený něčím přírodním a nebo něčím jedlým. Třeba perničky jsou hrozně hezký. Moje ségry minulý rok vyráběly právě takový řetězy na vánoční stromeček ze šípků a vypadalo to strašně hezky. A je to úplně zadarmo a přitom to vypadá podle mě mnohem hezčíc, než kdybyste si koupili nějaký umělotiny z Pepka. Máme druhou polovinu listopadu. U nás dneska poprvé napadl sníh. Tak jsem si říkala, že se zkusím víc zamyslet nad tím, jak letos strávíme advent. A dám vám nějakou inspiraci, jak můžete vyřešit adventní kalendáře z pohledu někoho, kdo se snaží o minimalismus. Protože já si myslím, že kolem Vánoc ty děti dostávají strašně moc dárečků. Ať už ve školkách, nebo právě v těch adventních kalendářích a potom o Vánocích od všech příbuzných. A mně osobně to připadá často až moc na to, abych já chystala adventní kalendář, do kterého budu dávat právě další nějaké drobnosti nebo dárečky. Ale mám adventní kalendáře hrozně ráda a sama na to vzpomínám, když jsem byla malá, jako na hrozně velký zážitek, protože my jsme to dělali tak, že jsme se vždycky večer s mamkou a se ségrama sešli a vlastně na každý den jsme měli nějaký malý úkol a večer jsme si povídali o tom, jak jsme ten úkol splnili a právě jsme nějaké drobnosti za to dostávali. Ale byly to takové maličkosti, jako třeba sponky do vlasů, gumičky nebo nějaký samolepky a tak. Já tady mám tenhle adventní kalendář, který jsem si ušila minulý rok. Kdyby vás to zajímalo a chtěli jste si ušít podobný kalendář, tak tady na tom YouTube kanále najdete návod na tenhle adventní kalendář, který podle mě zvládnete, když máte nějakou minimální zkušenost s šicím strojem. A je to úplně super projekt na to, že spotřebujete různé zbytky. Ale je možný, že tady ten vlog budu dávat na YouTube docela pozdě, takže když tak máte tip na příští rok. Adventní kalendář chystám pro svoji dceru, které ještě nebyly ani 4 roky. A právě minulý rok jsme žádné úkoly neměli, ale jenom v těch kapsičkách měla nějaké drobnosti a vlastně tu drobnost vždycky dostávala jako kdyby za to, že jsme si přečetli vánoční příběh. Četli jsme tady tu malinkou knížečku, která se jmenuje Narodí se Ježíš. Protože jsme věřící a chtěli jsme ten advent a celkově ty Vánoce pojmout trošku jako z toho křesťanského hlediska a chtěli jsme, aby ten příběh znala. To byl tehdy náš úplně jediný cíl a ona by ani navíc jako v tom věku moc neměla. Ale mně přijde, že ta knížka je napsaná docela složitým jazykem, takže jsme to stejně vlastně četli, takže jsme se koukali na obrázky a my jsme jí to vysvětlovali podle sebe, jak jsme to my chtěli jí vysvětlit. Letos jsem si ale říkala, že bych chtěla to pro ní vymyslet nějak už jako trošku složitější a udělám to tak, že bych chtěla na každý den vymyslet nějaký úkol, který by měla vždycky ten následující den splnit. A vždycky za ten splněný úkol by dostala jednu malou samolepku, kterou najde právě v těch kapsičkách. A tu samolepku si bude lepit na takový plakátek, kde bude vlastně jakoby vyskladaná taková cestička k jezulátku nebo k betlémku a každá ta samolepka bude vlastně jakoby jedna stopa té cestičky. Asi to nebudou stopy, ale srdíčka, protože prostě naše dcera je taková, má hrozně ráda prostě růžovou, třpytky, srdíčka a takovýhle věci, takže to si myslím, že se jí bude fakt líbit. No a samozřejmě nechci, aby ten advent byl jenom o tom splnit nějaký povrchní úkol a dostat odměnu, anebo třeba jakoby právě žádný úkol nemít, ale právě chci, aby to nějak dávalo smysl i v souvislosti s tou křesťanskou výchovou. Neberte mě jako nějakou fanatičku v tady tom, protože si myslím, že ty úkoly, které budeme my dělat, tak můžou dost inspirovat i vás, který třeba vůbec věřící nejste, ale myslím si, že jestli se díváte na moje videa, tak máme dost podobné hodnoty, takže by to možná mohlo být zajímavý i pro vás a pro vaše děti. A pro nás prostě Vánoce jsou svátkem narození Ježíška, který potom vyrostl v toho Pána Ježíše, který nás učí, úplně ve zkratce to řeknu, který nás učí, jak se máme mít rádi, jakým způsobem a ukazuje nám tu pravou lásku.
Říkám vám to takým tím dětským jazykem samozřejmě, ale myslím si, že ten princip je vlastně úplně stejný i pro lidi, co jsou nevěřící, když třeba vysvětlují, že Vánoce jsou svátkem lásky, nebo že Ježíšek, ten jakoby český Ježíšek, který nosí dárečky, tak je vlastně stělesněním nějakého jakoby ducha Vánoc, u kterého je nejdůležitější právě to štěstí a láska v kruhu rodinném o Vánocích. No a my se vlastně každý den budeme bavit o tom, jakým způsobem můžeme tomu Ježíškovi, v našem případě tomu křesťanskému, tomu jezulátku, pomoct a jakým způsobem můžeme vlastně oslavit ten jeho příchod, připravit mu tu cestu, tím, že mu budeme pomáhat šířit lásku na zemi. Takže každý ten úkol bude vlastně jako kdyby splnit nějaký dobrý skutek, kterým šíříme lásku. Buď ke kamarádům, nebo třeba k planetě, k rodině, sami k sobě a tak dál. Já ještě ani nevím, jak to pojmu. Je možný, že třeba tam bude nějaký průvodce, nějaký jako kdyby pomocníček toho jezulátka, nebo třeba oslík jakoby z toho betlémku, nebo něco podobného. Tím myslím jako nějakýho plišáka, který bude ty úkoly vlastně ty lince vysvětlovat, protože samozřejmě číst ještě neumí. Jinak ten kalendář jsem ušila z takových právě zbytků látek a takhle jsem tam vždycky vyšila číslo. A tady právě je taková gumička, kam můžete srolovat papírek, na kterém bude napsaný ten úkol. A takhle bude prostě ta rulička, to vám pak ukážu, až to budu mít připravený. A takhle jsou kapsičky, kde budou právě daný ty samolepky. Takhle ty vyrobené samolepky vypadají. V podstatě se to dělá tak, že si dáte na pečící papír vrstvu lepící pásky, potom tam právě dáte ty vystřihnutý obrázky a potom přesto dáte ještě jednu vrstvu ty lepící pásky a pak to musíte právě vystřihnout takhle s tím okrajem nebo prostě kousek od toho okraje toho obrázku, aby se to všechno k sobě přilepilo a máte hotové samolepky. Nevím, jak to máte vy, mně přijde, že dneska už čím dál víc rodiče upouštějí z toho, že by dětem tvrdili, že dárky nosí Ježíšek. My teda jsme v tom nebyli vychovaní, jak už jsem říkala. A proto mě je to vlastně úplně cizí jako dětem říkat, že dárky nosí Ježíšek. Já popravdě moc nechápu ten argument, že vlastně tvrdíme dětem, že dárky nosí Ježíšek, aby jsme jim umožnili zažít to kouzlo Vánoc. Já vůbec dětem nechci nějak předávat, že kouzlo Vánoc je v tom, že si napíšou dopis Ježíškovi a Ježíšek jim pak přinese to, co chtějí. A ještě mě vůbec nedává navíc smysl to, že když jsou děti hodní, tak dostanou to, co chtějí, a když nejsou hodní, tak to nedostanou. Co když na to potom rodiče třeba nemají peníze nebo to prostě nechtějí kupovat z nějakých jiných důvodů a to dítě si pak myslí, že jako nebylo dostatečně hodný. Já chci ukazovat dětem, že kouzlo Vánoc nespočívá právě v tady těch dárcích, ale v jiných věcech, které jsem i sama jako dítě zažívala a hrozně jsem to na těch Vánocích milovala. Třeba právě to, že jsme se scházeli u adventního kalendáře a trávili jsme spolu hodně času. Nebo jsme měli různé aktivity, které s tím byly spojené, pečení cukroví, výroba nějakých dekorací a tak. Ale to, co pro mě bylo fakt jako vlastně v tom dětském věku hrozně důležitý, bylo, že jsem měla strašnou radost z toho, že jsem chystala dárečky pro své ségry a pro rodiče. Vlastně už úplně od malinka jsem jim vyráběla nějaký dárečky. A různě jsem to balila a strašně jsem se těšila, že jim to dám a na ten okamžik, že to rozbalí a že budou mít z toho radost. A právě tady ta radost z toho dávání mně přijde na Vánocích strašně důležitá a chtěla bych ji dětem předávat, aby prostě tady tu radost zažívali. Já se teda snažím nejenom minimalizovat právě ty nákupy o Vánocích, ale i starosti, který s Vánocema nebo s přípravou na Vánoce mám. My vlastně s manželem a s dětmi jsme zatím všechny Vánoce trávili buď s mými rodiči, anebo s rodiči manžela. Protože prostě máme rádi, když jsme o Vánocích nějak jako pospolu a taky to právě ušetří strašně času, protože nemusíte chystat večeři pro sebe, ale můžete se domluvit s někým jiným a prostě si tu večeři připravit dohromady a nějak si rozdělit úkoly.
My to takhle teda děláme i se ségrama a s mamkou s cukrovým a je to strašně výhodný, protože my se rozdělíme, že každý udělá třeba jeden druh cukrový a nás je mimochodem 5 sester, takže když každá ségra udělá jeden druh cukrový a mamka udělá jeden druh cukrový, tak máme 6 druhů a potom si to rozdělíme, takže každý má vlastně jenom úplně malinkou kupičku toho jednoho druhu, ale máme těch druhů hodně. A my teda toho cukroví fakt děláme jenom tolik, kolik se toho sní. A ještě bych chtěla probrat téma dárků. My to máme s rodinou tak, že si prostě navzájem říkáme, co chceme dostat a co potřebujeme. A ti ostatní to docela respektujou. My se taky vždycky ptáme, co chtějí dostat, protože nechceme kupovat nějaké zbytečnosti. Já osobně třeba vůbec nemám ráda, když dostanu nějaké překvapení. Protože není nic horšího, než když po Vánocích máte pocit, že máte úplně plný barák věcí, které prostě nechcete a nepotřebujete a akorát přemýšlíte, jak se jich zbavíte. Ale vím, že spousta lidí právě si přeje dostat nějaké překvapení. Když někomu kupujeme právě tady ty překvapení, tak většinou vybereme něco, co se dá spotřebovat, aby jsme měli jistotu, že se to prostě nevyhodí a že to nebude nějaká zbytečnost. Takže kupujeme hodně nějaký jedlý dárky, jako jsou třeba sirupy, medy, kafe nebo třeba čaje. Pro mě je fakt důležité, aby ty Vánoce byly svátky lásky a ne oslava nějakého konzumu. Proto už několikátý rok děláme to, že tady ty dárečky nakupujeme u nějakých dobročinných e-shopů. Hodně se nám osvědčil e-shop nákupnadobro.cz. Tak to může být i takový tip pro vás, kdybyste chtěli tady ty věci nakoupit a zároveň někomu pomoct. Mají tam toho strašně moc a je to vlastně i v takových hezkých baleních, takže si myslím, že se vám to bude líbit. A kdyby vás zajímalo, jak ty dárky balím, tak já tady mám nasyslených strašně moc tady těch dárkových taštiček. V podstatě úplně vždycky, když něco dostaneme, tak to prostě šoupnu do skříně a právě o Vánocích do toho dám dárky a nemám prostě s balením vůbec žádný starosti. Že si prostě vyberu jenom ty nejhezčí, co se mi líbí a co jsou právě třeba v těch barvách Vánoc, který mám ráda a prostě je použiju. A fakt nemůžu uvěřit, že jich tady mám tolik. A to se mi ještě třídila, že jsem asi 1/3 z nich dala tchýni. A ještě vám musím ukázat něco úplně naprosto skvělého. Z některých krabic, ve kterých vám třeba přišel nějaký palíček, tak můžete vykouzlit krásný krabice tím, že je prostě otočíte. Nejde to úplně ze všech, ale některý prostě jdou takhle otočit. Dívejte, jo. Normálně to takhle rozeberete a pak to otočíte a prostě to znova poskládáte. A mám z toho krásnou čistou krabici, kterou můžu teďka třeba nějak dozdobit, dát tam nějakou mašli, větvičku a tak. A mám prostě hezky zabalený dáreček. Moc vám děkuju, že se na moje videa díváte. Budu ráda, když mi napíšete do komentáře nějakou zpětnou vazbu, jestli vás tohle bavilo, co by vás třeba ještě jinýho zajímalo. A chci vám popřát, abyste si ten advent a Vánoce užili co nejvíc. Aby to byl pro vás čas, který strávíte s rodinou v radosti a v lásce. A abyste se co nejvíc dokázali právě vyhnout nějakému zbytečnému stresu. Já bych byla hrozně nerada, aby tohle video na vás působilo, že vy byste měli toho dělat víc, protože já třeba chystám dekorace nebo adventní kalendář a vy na to třeba vůbec nemáte čas. Každý má nějaké svoje možnosti, hranice a nějakou svoji kapacitu. A je úplně v pohodě na tohle třeba čas nemít. Občas mi napíšete hrozně hezký komentáře tady pod moje videa. Něco v tom smyslu, že jsem úplně skvělá, že to je prostě fakt super, jak tak mám takovýhle životní styl. A já vám chci fakt jako zdůraznit, že tohle to je jenom úplně malý zlomek mýho života. Ukazuju vám jenom oblast, ve které mám pocit, že můžu být inspirací. Ale mám strašnou spoustu oblastí, ve kterých mám úplně obrovský nedostatky. A samozřejmě vám je neukazuju, protože nejsou vůbec inspirativní a za hodně věcí bych se před váma vlastně i styděla. Chci, abyste tohle věděli a taky vám chci říct, že vždycky je na vás, jak tady ty inspirativní třeba profily na Instagramu a tak budete vnímat. Jestli si z toho vezmete to pozitivní a to, co vás může inspirovat, a nebo si z toho vezmete právě ten pocit, že vy selháváte, vy nejste dost, neděláte to dostatečně tak dobře jako tamhle nějaká paní.
Moc se na vás těším u nějakého dalšího videa a přeju vám krásný advent.